Tak, dobrý večer, já se jmenuji Karel Fučík, jsem od Supercoders a povykládám vám, jak jsme vytvářeli volební grafy pro iRozhlas. Kdo zná iRozhlas? Výborně. A kdo sledoval volby na iRozhlase? Tak aspoň uvidíte něco nového. Tak, bude to ryze praktický teda, žádná raketová věda, žádný teorie, není tam nic moc až tak jako sofistikovaného, ale tak třeba to pro někoho bude zajímavé. Tak toto vypadá zhruba. Jedná se o prezidentské volby, které byly v lednu. My jsme dělali i parlamentní volby, které byly v říjnu. Hodně to z toho vychází, ale v podstatě jsem to celé musel předělat, protože je to jinak, jo? Je to prostě... Jsou tam jiné obrázky, nejsou tam strany, jsou tam kandidáti, jsou tam dvě kola, jo? Vypadá to jinak, takže naivní představa, že třeba z toho 90% využijem a něco tam tak jako poladíme, tak ta padla velice záhy a vlastně se to celé předělalo celé znova. Ale to nevadí. V podstatě jedná se o sadu takových komponent pro sčítání hlasů, zobrazování výsledků, porovnávání výsledků, zobrazování různých dalších statistik a tak dále. Stránka kandidáta je taková polostatická, něco se rendruje normálně, něco se dorendrovává na frontendu jako javascriptové komponenty. Tak. Co se hlavně tam řešilo? API, backend a frontend. API servíruje data pro ty grafy, to jsme neřešili my, to řešil Honza Cibulka z rozhlasu, zpracovával data z Českého statistického ústavu a ukládali na cloudové úložiště, my jsme je stahovali potom Ajaxem. Backend, to je klasický web, rozhlas, to je v PHP, to jsme taky neřešili, řešili jsme frontend. Na frontendu celá ta sčítací aplikace se stává se sady javascriptových komponent. Každá z těch komponent se může vyskytovat na různých stránkách. Na každé stránce zase může být víc těch komponent, takže je to takový dost... Všechno může být zkombinované se vším. Další specialitou byla externí komponenta, kterou jsme nabídli, nebo iRozhlas nabídl jiným webům, ať si to umístí na své stránky, různě nakonfigurované. Takže třeba obce si mohly dát na stránky výsledky jenom ze svých okrsků. Požadavky. Rychlost. iRozhlas má docela vysoké nároky na rychlost načítání i vykonávání toho webu, takže tam to nepřekvapilo. Optimalizace pro mobil, iRozhlas má většinu návštěv z mobilních zařízení, takže na to klade větší důraz pomalu než na desktop. A další požadavek je, že to musí fungovat na první pokus. Jo? To je asi to nejhorší, protože u normálních aplikací tak můžete testovat, ladit, spustíte v aplikaci a teď se něco nepovede, no tak to doladíte a tak se nic neděje. Tady ta aplikace vlastně funguje. Má životnost asi tak 2-3 hodiny. Jo? V sobotu ve 14 hodin se uzavřou volební místnosti. V tu chvíli začíná sčítání a postupně přichází data. V tu chvíli se na to všichni dívají. A za 2 hodiny je konec. Jo? Pak už to nikoho nezajímá, protože pak ve 4 hodiny už... Tady jsme měli ještě tak ty 3 hodiny, protože tam to bylo trošku napínavý, ale ve 4 hodiny bylo jasné, kdo je vítěz a pak už vlastně tam není proč tam chodit, že jo. Takže tam není prostor pro nějaké chyby.
a musí se to prostě povést na první pokus, jo? Není možnost to opakovat, což jako se ukázalo jako dost zásadní bod. To opakovat. Bohužel. Co jsme použili do technologie? Jsou to JavaScriptové komponenty, vzhledem k tomu, že se jedná o normální web a navíc některé ty komponenty se umisťovaly na cizí weby, takže jsme chtěli ten JavaScriptový balíček mít co nejmenší. Takže jsme zvolili knihovnu Preact. Kdo zná Preact? A kdo zná React? No, takže Preact je vlastně menší verze Reactu. Je to od jiného autora, ale má to velice podobné API, prakticky kompatibilní. Je to asi 10x menší a údajně je to rychlejší, ale to platilo při verzi Reactu 15, teď u té 16, tam už se neviděl ty benchmarky, to nebylo tak důležité, ta rychlost, ale ta velikost, ta byl asi hlavní důvod, proč jsme sáhli tady po této knihovničce. Spolu s tím stylování v JavaScriptu pomocí Styled.jsx. Kdo zná Styled.jsx? No, vida. Tak to je novinka. Kdo zná Next.js? Tak Styled.jsx je od stejných autorů jako od Next.js. Je to způsob, jakým embedovat styly do JavaScriptu tak, aby měli jakýmsi způsobem oddělený scope od toho okolí. Jo? Takže vlastně každá JavaScriptová komponenta vlastně má ty svoje styly zaskoupovaný nějakou CSS střídou. Tam probíhá nějaká magie ještě, že on ty styly injektuje do headu stránky jako inline styl, a když ten inline styl se, teda ten styl té komponenty, když se mění, tak on to aktualizuje dynamicky na pozadí, tady ten plugin. Je to docela zajímavé řešení, tvrdí, že to je jedno z nejrychlejších řešení JavaScriptu, stylu v JavaScriptu. Webpack, Babel, Flow, klasické vývojářské nástroje, takže nic zajímavého. Implementace do webu. No, ty komponenty vlastně jsou přístupněny jedním namespacem, jednou funkcí, která se dá zavolat s nějakým nastavením, nějakými parametry. Je to takto uděláno proto, zejména proto, aby ten widget, který se použije na těch externích webech, aby neměl přístup nějakým vnitřnostem nebo tak, takže je to všechno zabalené do takového rozhraní. Tady se řekne, že vezmu nějakou komponentu předefinovanou a vyrendruji do nějakého elementu a ono už si pak žije svým životem. Nic sofistikovaného. Během toho vývoje tak jsem narazil na pár takových docela zajímavých problémů k řešení, takže jsem jich tady několik vybral a postupně letmo proberu. Responsivita. Jak už jsem říkal, tak byl kladen důraz na mobilní zobrazení a to znamená, že pro mobil a pro desktop jsou ty komponenty odlišné. A to tak odlišné, že je nelze vyřešit pomocí media queries, ale musí se vyrenderovat prostě úplně jiná komponenta. Jo? Navíc ta mobilní komponenta, tam je prostě vertikální graf a na desktopu je horizontální graf, tak se používá třeba jinde na desktopu ta, co se použije jinde na mobilu. Jo? Takže se to tak různě kombinuje. Čili řešením je, že všechno se spočítá JavaScriptem, vezme se šířka stránky a JavaScriptem se podle ní vybere, kterou komponentu zrovna vyrendruji. No. Potom na on resize, když si někdo zmenší okno nebo něco, tak se ten cyklus opakuje, takže se prostě přepne komponenta na jinou, data zůstanou a tak dále. Takhle to vypadá. Vlevo desktopová
verze, pravo je potom mobilní. Jo. Tam jsou ještě další komplikace, které na screenshotu nejsou vidět, jakože když si zmenší ten člověk okno, tak místo 9 kandidátů se zobrazí jich míň, podle toho, kolik se jich vejde, a je tam nějaký javascriptový scrollování, takže i kdyby někoho napadlo, že by to třeba šlo řešit přes media queries, tak nešlo. Jo. Jo, jenom pro ukázku, jak vypadá komponenta, která se stará o to zmenšování, o to resizování a počítání té šířky. Jestli to někoho zajímá, tak v podstatě se nabinduje na resize, zjistí se šířka jednak boxu, jednak celé stránky, protože jsme potřebovali obě hodnoty. A vyvolá se nějaký callback on resize, který už si odchytí ta komponenta, která tady ten responsive box využije. To taky znamená, že na začátku vlastně nevíme, co budeme renderovat. Jo? Nevíme šířku stránky, dokud se ta stránka skutečně nezobrazí. Jo? To znamená, že odpadá třeba idea, která tam původně byla, že bychom využili nějaký server-side rendering, protože na serveru vlastně nevíme, kterou tu komponentu ten uživatel vlastně bude vidět. Takže bychom museli zobrazit třeba mobilní, protože klademe důraz na mobil, ale vlastně pak by si to člověk otevřel na desktopu a tam by mu nějak problikla nejdřív mobilní verze nebo něco, tak to by asi nebylo vhodné, takže to jsme upustili a ono by to tam stejně nešlo z technických důvodů. Animace sloupečků. Ta sčítací aplikace funguje tak, že ona v nějakých časových intervalech načítá nová data z toho API a vždycky, když se načtou nová data, tak se to celé přerendruje. Samozřejmě nechceme přerendrovat celou stránku prostě na tvrdo, ale díky tomu, že používáme nějaký ten preak, který má virtuál dom a podobně, tak vlastně na pozadí se to přerendruje, ale ve skutečnosti se změní jenom to, co se změní. Že? A čili tam je vhodné, aby to nějak neposkočilo nebo tak, ale aby plynule ty grafy se transformovaly a ty velikosti těch sloupečků se plynule zmenšily. No. Funguje to tak, že prostě nastavím CSS transition, protože velikost toho sloupečku je natvrdo v pixelech, takže nastavím transition na width třeba, ale nesmím použít unikátní atribut key u toho pole, jo, u toho pole prvku, což je jako best practice, protože jej použít. Jo, všude se píše, že vlastně že by se měla vždycky použít atribut key. I React tam má nějaký warning, když ho nepoužijete. Ale jsou případy, kdy je vhodné, aby ten atribut key právě nebyl unikátní. Stačí tam dát index toho pole nebo v případě Preactu ten atribut úplně vynechat. Protože kdybych měl u každého kandidáta atribut key a změnilo by se pořadí, tak on by vlastně ty prvky přehodil v tom domu. Jo? Čili tam by došlo k tomu, že se to přehodí a potom už by nedošlo k té animaci. Jo? Čili my nechceme, aby se přehodily ty sloupečky, ale aby se změnilo jméno u těch sloupečků, toho kandidáta, fotka a ty hodnoty a ty sloupečky se zanimovaly do nové šířky. Jo? A to zajistí tady tohlensto, že se vlastně vynechá atribut key, nebo se dá jako index pole, tím pádem on jej nebude identifikovat s tím prvkem v těch datech, ale krásně plynule to zanimuje. Tady je nějaký animovaný GIF, který jako by měl, nevím, jestli je to vidět, tady napravo, nebo nalevo, je použití, když je tam unikátní key podle toho kandidáta, vidíte, že to jakoby poskočí, když se změní ti první dva.
A napravo je ta animace, no, možná to není moc vidět. Tak. Dál tam byl našeptávač obcí a měst. To je úplně obyčejný, klasický našeptávač. V podstatě na něm není až tak nic neobvyklého. Našeptává to všechny obce, všechny městské části a všechny zahraniční státy, kterých se volilo. Co tam je za dilema, jestli je vhodné ho řešit přes Ajax, anebo mít všechny ty data rovnou zbandlované v tom JavaScriptu. Je tam přes 6000 položek, což je dost, takže první myšlenka byla řešit to Ajaxem. Nicméně tam je vždycky ještě dilema rychlost toho našeptávání, protože Ajax má nějakou prodlevu a tak a řeší se to složitěji versus malá velikost toho JavaScriptu. Jo. A jsme potom zjistili, že po osekání na nějaký nezbytný minimum, tak jsme se dostali na 66 kB, což nám přišlo jako OK, takže jsme to embedovali do toho balíčku rovnou a distribuje se to i s tím seznamem ze vším. Potom ve druhém kole přišlo takový požadavek, že by tam chtěli mít takové velké fotografie kandidátů na pozadí webu. Jo? Což vlastně v Reactu se to řeší dost špatně, protože vlastně ta komponenta je uvnitř stránky a řeší si jenom vnitřek elementu, do kterého je vyrendrovaná. Jo? Takže to okolí, ona do toho normálně, za normálních okolností nezasahuje, ale my potřebujeme měnit prostě něco, co je úplně v body toho webu a nic o něm nevíme. Řešením je komponenta Preact Portal. React má od verze 16 už vestavěný podobný mechanismus, jmenuje se to také portál, ale funguje to trošku jinak. Funguje to takhle, v podstatě tamhle máme nějakou komponentu, která do nějakého prvku prostě vyrendruje svůj obsah a potom jej už zase přerendrovává pomocí virtuálního domu, jak je zvykem obvykle. Tady dole je vidět ještě ten style JSX, jak funguje. Tam ten selektor global právě řeší to odskoupování, protože jinak by ty styly platily jenom pro vnitřek toho elementu, takže když potřebuji změnit styly na tom webu, tak to naopak zase dám jako globální styl. No. No, tady si všimněte hezkého pozicování pozadí obrázku. Externí widgety, jak už jsem zmiňoval, tak tam se nabízely externí widgety pro cizí weby, takže to jsme museli nějak řešit. Je to konfigurovatelné, takže tam si člověk mohl nastavit, jaké tam chce výsledky, nějakou variantu toho widgetu a tak, pár parametrů. Ten widget je taky živý na tom cizím webu, takže pořád stahuje ty data z toho našeho API. A není to řešeno iframem, takže on musí brát v potaz okolí toho cizího webu, což je jako ten takový asi největší oříšek, protože hlavně styly, konflikt těch stylů, tak je docela problém. Jo. Takhle vypadá ta konfigurace té komponenty a potom nějaký kód, který ten člověk si vloží na svůj web a o zbytek už se ten kód postará nějak. No. Problémy tam byly s JavaScriptem. Sice je to všecko zkompilované do jednoho balíčku, takže to ve vnitřním skoupu neměly by žádné problémy nastat. Jo. Nicméně třeba Babel Polyfill, taková klasická věc, tak ten nemůžete použít dvakrát na jedné stránce, protože on vyhodí chybu, ačkoliv je to polyfill, tak on sám sebe nepolyfiluje. Takže
tohle je nutné řešit jinak a řešením je jiný Babel plugin a to je Transform Runtime. Tento na rozdíl od polyfilu nic nepolyfiluje, ale řeší vlastně ten stejný problém tím, že transformuje přímo ten kód, ten váš kód, jo? Takže vlastně místo toho, aby tu funkci dal do prototypu nějakého nativního objektu, tak tam vloží funkci, kterou vlastně ten váš kód jakoby zavolá a je to vevnitř toho mandlu a funguje to výborně. Problémy s CSS na těch externích widgetech, jak už jsem naznačil, opět vše je skoupované pomocí Style.jsx. To skoupování funguje tak, že vy napíšete takovýhle kód a on vloží do stránky něco takového to, jo, z toho stylu. Takže tam přidá nějakou svoji třídu, která jakoby odstíní ten styl stránky, nebo ten styl té komponenty od stylu té stránky. Jo, je tam nějaká specificita vyšší trošku, ale jako teoreticky by to mohlo stačit, což jako nestačí, jo? Protože samozřejmě ty vlastnosti, které vy nenastavíte, tak vám nastaví ten vnější web, takže vlastně musíte všechny vlastnosti jakoby zresetovat. Jo? Tak jako, když třeba nepotřebujete něco řešit, třeba zarovnávání vertikální obrázků, tak se nemůžete spolehnout na to, že to je výchozí stav, ale že ten okolní web tam může nastavit úplně cokoliv. Jo? Takže vlastně je třeba tam resetovat vlastně pakliže byste chtěli mít odstíněné úplně všechno, tak musíte zresetovat úplně všechno. Jo? Nicméně na to všechno se nedá moc myslet, protože když jsme to vložili na jeden velký slovenský portál, tak se to celé rozsypalo. Když jsem zkoumal samozřejmě zaběhu toho sčítání výsledků, proč, tak jsem v inspektoru toho webu našel tohle. Jo. Takže jo, to znamená, že každý div na té stránce, každý jednotlivý div na té stránce má v sobě before element, který vlastně se chová jako tabulka. Takže když jsme měli ty divy třeba jako sami nastylované jako tabulky, tak samozřejmě se to celé rozsypalo. Takže teorie jakéhokoliv skoupování CSS, tak je jenom teorie, ale vždycky se najde někdo, kdo prostě vám to takhle rozbije a nevím, kdo by tohle předpokládal třeba, jo. Jako, já asi moc ne, no. Tak, no na závěr, co se tam povedlo? No povedlo se hlavně, že jsme zobrazovali správné výsledky, jo. No to zní triviálně, ale člověk nikdy neví, jo. Během sčítání jsme pořád fungovali a ten web nespadl, jo, což taky zní triviálně, ale ne všem se to podařilo, takže některé weby potom i z konkurenčních vydavatelství tak nasadili tu naši externí aplikaci, což byla docela radost. Až jim to zase se podařilo nahodit, tak si tam zase dali tu svoji. A volební web měl docela pozitivní vliv na návštěvnost webu. Podařilo se i rozhlasu poprvé v tom volebním měsíci překonat 1 000 000 unikátních uživatelů, takže byli spokojeni. No, taky se něco nepovedlo, samozřejmě. Jak jsem říkal, tak je to na první pokus, takže samozřejmě úderem 14. hodiny, tak jsme horečně tam ladili ještě poslední bugy, ale nic tak zásadního, co by jakoby ten cílový uživatel okamžitě viděl, tak tam nebylo. Spíš nějaké drobné vizuální defekty, drobné zádrhele při implementaci, protože tam byl ten API, backend, my a ještě se to deployuje přes zase další subjekt, takže to není tak jednoduché nasadit, ale všechno jsme zaběhu vyřešili nějak. Samozřejmě ty konflikty externích komponent, to jsme sice taky vyřešili, než jsme to vyřešili, tak oni už to zase stáhli, takže to se moc nepovedlo. Nicméně
celkově docela spokojenost. No, pak se nepovedly jiné věci, no. Pro příště odladíme ještě. Tak já vám děkuji za pozornost.